Má vypadnout. Zavřu se v koupelně a můžeš se rozhodnout sám. Tohle je moje první filmová role a ve filmu Chyby hraju postavu Emmy. Emma je taková mladá, bezprostřední, spontánní dívka, která vlastně ze své minulosti si odnáší poměrně dost neblahé vzpomínky a vlastně ta postava pro mě je zajímavá tím, jak se s těmi věcmi dokáže vypořádat a jak dokáže ty věci házet za hlavu a jít dál. Moje postava se jmenuje Tomáš Kadlec, je to pokrývač, žije takovým samotářským životem, má jednoho kamaráda, se kterým má firmu a žije v takovém rozpadlém baráku, no, a stačí mu právě tak ta práce, pivo, a pokecání se s těma svýma kámošema na té vesnici. Dokud samozřejmě nepotká Emu. Kolik jsi měl holek? Moc ne. Na námitu mě nejvíc zaujal samozřejmě příběh dvou hlavních postav a jejich setkání, protože v dnešní době je všechno rychlejší, takže pro mě je vlastně to jejich setkání velmi uvěřitelné. Vlastně já jim jako divák nebo čtenář scénáře jsem jim velice fanděla. Já jsem právě většinou obsazovaný do samých jako smažek nebo nacistů nebo prostě nějakých úplně pokřivených lidí. On s tím obličejem se moc princů zahrát nedá, nebo dá, ale málo kdo tomu věří. A každopádně je to skvělý, no, že můžu hrát milovníka. Protože já sám jsem vlastně jako strašně citlivá duše. Že? My se známe už docela dlouho, takže já jsem ráda, že jsme spolu mohli natáčet a zvlášť tam je spoustu scén, kdy je dobré to partnera znát a musím říct, že jsem moc ráda, že tohoto filmového partnera mi hrál zrovna on. Co děláš, kurva? Co děláš? Že by tě neubilo. Viděl jsem, jak tě to baví. Co jsi viděl? Všechno.